Bindi, na mě teda Milan Heisler, omlouvám se, mě natočil video, hejt, nejspíš. Ten, na ten nebudem reagovat, ale ke konci říká něco důležitýho a to si teďka pustíme. A když tak natoč video, Dado, jestli souhlasíš s challenge, třeba po 3 měsících si dát sraz s datumem někde a natočit to. Můžou být u toho i některý lidi a dáme proti sobě takový jakoby nezápas, ale takový zápasnický cvičení. Kdo z koho vlastně vyhraje, pak přitahování, klikách a tedy. Já budu cvičit vlastním tělem, ničím jiným. Žádnou činku, nic takového nemám, nepotřebuju. Opravdu jenom vlastní váhu budu cvičit, se přitahovat a tedy. A hlavně lidi, já vím, jak mám u toho dejchat, jak to mám vlastně cvičit se svojí váhou. A jsem zvědavý, jestli Dáda uvidí tuto video, že natočí video, jestli souhlasí po 3 měsících si dát sraz s datumem, anebo víc než 3 měsíce a pak dát sraz. Takže uvidím, jestli bude souhlasit. Dáda se vysvětlí. Mě zajímalo, jestli je to lepší takhle mluvit, anebo takhle. Slyšeli jste 3 až 5 měsíců, já nevím, já bych dal 5 měsíců, jako za mě bych dal 5 měsíců, protože 3 měsíce je strašně málo, to nemá šanci natrénovat, i kdybys trénoval ty vole, jak nevím kdo, to nemá šanci. Takže já si myslím, že těch 5 měsíců by bylo ideální, tak je mi to jedno, klidně můžeme na ty 3 měsíce již běžit. Jak souhlasím s tím, že tam může být, nějaký lidi tam můžou být klidně, takže já jsem výzvu přijal, myslím si, že to bude dobrý zápas, vyrovnaný nejspíš. A těším se na to, že trénuj, abys mě porazil, nemáš šanci prostě, jo. Ty teda trénuj tak, jak trénuješ, takže já budu trénovat normálně poslovně. Až budu trénovat záda, tak budu dělat kliky se závažím, abych byl připraven na ten zápas. A potom budu dělat ještě přítahy se závažím, abych byl prostě připraven na ten zápas. A když pokračuje, tak se tam pustit. Ale Dado, ty s činkama a já vlastní váhou. To ne, na to ti dá pěkně sedu. No, tak já to fakt ne. To rád, že se přitáhnu svoji váhu 20krát na to, že abych tam měl ještě nějaký činky, vole. No, to je nefér a nespravedlivý a je jasný, kdo by vyhrál. Ten, kdo to má lehčí, což samozřejmě bys měl ty. Budeme oba dva s vlastní váhou. Tak Dado, natoč video, jestli souhlasíš s 3 měsícema tréninku. Jak jsem říkal, mně to je fakt jedno. 5, klidně 3, mně je to jedno. Tomu, že já už posluju doma 4 měsíce a posledně posluju už nějaký týden, myslím, že posluju. Od 24.2. posluju doma. Zítra budu posilovat záda, takže zítra už se vrhnu na přítahy a na kliky se závaží. Doufám, že to bude stát za to. A nebo víc než 3 měsíce budeš štít času. Je to na tobě, ale každopádně tě vyzývám, ať už je to lidi vyrovnaný, nebo vyrovnaný, ať je to definitivní rozsek, nebo prostě rozštěp, nebo jak bych to řekl, nevím ani. Dado, vyzývám tě, natoč video, jestli souhlasíš s 3 měsícema, nebo více než 3 měsícema, ale hlavně natoč video a lidi, povinně, až DVD natočí video a bude stěžit. To jedno, asi 3 nebo 5 měsíců. Takže už něco málo mám natrénovaný, takže lidi, ještě jsem na zápas. Doufám, že to bude stát za to, doufám, že ho porazím. Dejte like, odběr, co, zvoneček. Až budu vědět nějaké nové informace o hlavně zápasu, kde se nám ozvu. Vyčte taky, je to zdravý.